Ahoj, já jsem Míša a jsem maminka 2 dětí a manželka. A jako máma od rodiny chci pro svou rodinu jenom to nejlepší. Proto jsem začala řešit, na čem všichni spíme, nejenom já s manželem, ale i naše děti. Chtěli jsme zdraví, kvalitu, pohodlí a proto jsme si vybrali italskou značku Maniflex. Pro své miminko jsem chtěla hlavně bezpečné a pohodlné prostředí na spánek a tohleto Fiaba všechno splňuje. Miminko se mi dost často přetáčí a i když zaboří hlavičku pevně do madrace, tak přes ní dokáže krásně dýchat. Je prodyšná a poskytuje podmínky pro zdravý vývoj páteře. Já jsem s výběrem moc spokojená, miminko mi přijde, že je klidnější a že se v noci tolik nebudí. A vlastně když spí miminko klidněji, tak i já jsem klidnější. Můj 4letý syn pořád někde lítá, sportuje a hlavně roste. V Maniflexu nám pro syna doporučili madraci Manistretch Sport, která je úplně to nejlepší pro rostoucí děti. A já na synovi opravdu vidím, že se mu večer lépe usíná, v noci krásně regeneruje a ráno se mu lépe vstává, protože u nás opravdu znamená, že ráno dělá celý den. Zprvu si vlastně syn ani nevšiml, že má úplně jako novou madraci, jenom ho zaujala, že je trošku vyšší. A když na ní skočil, tak byla podstatně pevnější než ta první madrace. Takže teď si uvědomil, že na madraci se neskáče, ale spinká. Madrace s duálním jádrem je pro nás s manželem úplně ideální. Já jsem totiž nechtěla mít madrace rozdělené, chtěla jsem madraci celistvou, protože manžel má radši tuší madraci, já mám radši měkčí. No a v Maniflexu nám doporučili madraci Dolce Vita, která má 1 obal a 2 jádra různé tuhosti. Manžel má svoji madraci, já mám tu svoji měkčí a kdyby jsem se náhodou rozmyslela, můžu ji otočit a zvolit zase pevnější. Já v noci často stávám k dceři a manželovu půlku to vlastně vůbec neovlivňuje a spí dál jako jazevec. Přes den mě často bolej záda, protože svoji malou dceru kojím, pořád ji nosím na rukou. A moje takový guilty pleasure je, že na 5-10 minut se vypařím, jdu si lehnout na postel a zase načerpám energii. Naše původní madrace už po pár letech ztratila svoji pevnost a já jsem to tolik nevnímala, ale manžel si stěžoval na bolavý záda a špatný vyspání. No a naše nová madrace má 12letou záruku na neprolehnutí, proto věřím, že nám vydrží podstatně déle a my budeme mít spokojený spánek. Co jsem si opravdu užívala, byla návštěva showroomu a samotný vybírání madrace. Já jsem se sem teda trošku dovalila už v 9. měsíci těhotenství, tak to bylo náročnější, ale musím říct, že v showroomu se nám úplně nádherně věnovali. Byli jsme tady skoro 2 hodiny a žádný dotaz nebyl hloupý dotaz. Já jsem se ptala úplně na všechno a pán nám jako profík na všechno odpověděl. Já si myslím, že na každou madraci jsem se vrátila třeba tak 10krát. Nemohla jsem se rozhodnout a pán s náma měl úplně svatou trpělivost. Všechno nám do kolečka vysvětloval, všechno jsme do kolečka zkoušeli, až jsme se dostali k tomu konečnému vítězi a my jsme odcházeli úplně nadšení a spokojení. Musím říct, že jsem byla příjemně překvapená i ze samotného dovozu madrace, protože nám to přivezli úplný profíci. Madrace nám přinesli tam, kam jsme potřebovali, krásně je vybalili a dali nám potřebné instrukce. Já jsem měla ještě pár dotazů a oni mi je zvládli úplně všechny zodpovědět. Jestli vám můžu něco doporučit, tak na sobě opravdu nešetřete. Vemte partnera, vyhrajte si celé dopoledne, přijďte do showroomu a všechno si vyzkoušejte. Na všechno se zeptejte a klidně se sem vraťte po druhý, po třetí, ať jste s výběrem 100% spokojení. Neděláte to jenom pro sebe, ale pro vaše zdraví i zdraví vašich dětí.